Jirko? Jirko, vole. Jirko, vole. Myslivcová, jako for real, bro, for real. Co blbneš, ty vole? Ty kabrňák v nejlepších letech. Pičo, vole, najdi si něco mladšího, na to máš, vole. Počkat, vole, kolik, co je vůbec myslivcová za level? Moment. Ježiši Kriste, ona je o dva roky mladší než moje žena. Ty vole, Jirko. Jirko, vole, beru zpátky. Ser na to, nic mladšího nehledej, to je pičo, o kriminál.